Krásné čtvrteční dopoledne ze studia radiožurnálu Sport vám přeju společně s mým dnešním hostem, kterým je nejlepší český windsurfař a trojnásobný účastník Olympijských her. Eh, také rodák z českých Budějovic, Karel Lavický. Ahoj, díky, že jsi udělal čas. Ahoj, ahoj, děkuji za pozvání. Tak eh, jak se ti daří, Karle? Co teď vlastně momentálně windsurfaři dělají? Eh, tak. Eh... Teď momentálně jsem přijel na, přijel na svátky a na, na, na Nový rok jsem přijel do Čech, ale bohužel, nebo nevím jestli bohužel, ale ta naše sezóna vlastně závodní začíná poměrně, poměrně brzy na jeře, už někdy v březnu, takže uh, přezimuje zimu je potřeba, je potřeba trénovat. Takže kromě, kromě těch Vánoc doma víceméně jsem za jsem zahraničí a trénuju. A trénuješ, uh, jak trénuješ na vodě, nebo trénuješ i mimo vodu? Tak když jsem v zahraničí, tak se snažím trénovat hlavně, hlavně na vodě, protože právě potom takovýhle to období třeba mezi těma, mezi těma svátkama nebo když jsem doma, tak to jde využít právě na ten trénink, na, na ten trénink mimo vodu v posilovně, kondičku a tak, ale když jsem v zahraničí na vodě, tak se snažím ten trénink mít, mít ten specifický prostě Klasický windsurfing. Já si myslím, že možná ještě přijde čas, abychom se trénink probrali podrobněji. Ty surfuješ samozřejmě po celém světě, a jak se konkrétně k windsurfingu dostal? Tak to je taková, je to, je to náhoda, já si myslím, že vlastně celý ten život je takový, jako vždycky ty, ty cesty někam zavedou, ani nevíš jak a kam a jak už tady padlo, tak jsem z, z českých Budějovic, takže, takže kousek, kousek na Lipno, na naší vlastně největší, největší vodní plochu, největší přehradu a na tom Lipně já jsem trávil spoustu, spoustu prázdnin, spoustu času a byla to doba, kdy vlastně ten uh, windsurfing, prostě každý to, to prkno tam někde měl, válelo se že jo, v loděnicích, v garážích. Uh, a byl to, byl to takový sport jakoby poměrně rozšířený. A uh, já jsem ho tam viděl, nějakými kamarádi, starší známí jezdili a tak, takže uh, já jsem to tam vyzkoušel a chytlo mě to a začal jsem jezdit. Tak takových uh, kluků, oholek, co to takhle vidí a vyzkouší a začnou jezdit asi spousta, tak přesto jako co si myslíš, že bylo to rozhodující, že si u toho zůstala, že se jako tomu začala věnovat profesionálně? Uh, já nevím, byla to, uh, já jsem vlastně od, od malá jsem hrál hokej, myslím si, že na docela jakoby dobrý úrovni a potom prostě v těch, já nevím, 16, 17, takový to, když člověk přijde do toho dorostu, uh, začne tam být, jakoby, jo, jo, hrál jsem za motor, byl tam už takový, jakoby, tlák, teďko nějaký, jakoby, uh, smlouvy a letní, pří, letní příprava, běhání, Jo, po stromovce v Budějících a tak a já jsem tam furt jako, jo, koukal po té stromovce, foukal vítr, to jak jsem říkal, ty no a tak jako blbet běhám a mohl bych, nelipně moh bych na Lipně tamhle surfovat a to. A tak prostě nakonec jsem si, nakonec jsem to tak nějak jako přehodnotil, skončil jsem s tím hokem a, a začal jsem se věnovat tomu windsurfingu. Ten windsurfing hlavně byl by spojený s, s, takovým nějakým dobrodružstvím toho, prostě cestování, podívat se na nový místa to, ten hokej to byly, že jo, furt ty, ty staďáky a šatny a tohle z toho. A nemusel jsi u toho tak běhat, viď? <laughs> nemusel jsem u toho tak běhat, no. <laughs> ty jsi se zúčastnil třikrát olympiády, ale... No. Uh jak se vlastně ve windsurfingu závodí? Protože je to takový i sport, kde jezdí se předpokládám hodně i na styl a, a jo, ale, ale ty závody mě zajímají, jak třeba v, i v juniorských letech nebo v tom dorostu, jak ty se s postupem času té kariéry dostával a přes jaký závody? Uh, tak ty závody, je tam ve windsurfingu, ve windsurfingu obecně jakoby spousta různých spousta disciplín, jak, jak si říkal, je tam i na styl freestyle, je tam na vlnách se jezdí, je tam, je tam jakoby těch disciplín hrozně moc. To, čemu já se věnuju, nebo co je vlastně tou olympijskou disciplínou, tak to je, to je okruhový windsurfing, je to vlastně součást jachtingu, takže i ty pravidla, i ta trať, trasa vlastně vypadá, vypadá stejně, jako, jako se jezdí na lodích, akorát my to jezdíme na těch surfech. A ty závody je to asi takový jakoby klasický uh, klasický model toho, že máš závody vlastně skoro, to by člověk neřekl, ale skoro každý víkend jsou po Čechách nějaký závody, český pohár mistrovství republiky jednou za rok a potom jsou nějaký uh, závody jakovýho, jakoby evropského významu, světový pohár, mistrovství Evropy, mistrovství světa a potom ta olympiáda. A ty se účastníš, asi předpokládám, těch světových závodů, já jdím... Je nějaká kvalifikace třeba, nebo je něco, jestli si vzpomínáš, jako že jsi dostal na, na ten první světák nebo na první závod světového významu. Kdy to třeba bylo, nebo jak se skvalifikoval, nebo jak se tam musíš kvalifikovat? Uh, oni jsou tam, jsou tam kvóty, ale většinou uh, uh, vlastně na ty na takový ty men, menší, řekněme, závody, kromě úplně mistrovství Evropy, mistrovství světa, tak víceméně jakoby se můžeš, když to takhle řeknu, jakoby přihlásit a přihlásit a jet. Já jsem na svých takových větších, větších prvních závodech byl, to bylo někdy v roce 2002 asi, bylo to mistrovství, mistrovství Evropy juniorský, bylo to tady v Rakousku na, na sídlu a a byla to právě uh, v, tom, v tom windsurfingu je vlastně takový uh, jakoby trošku paradox třeba oproti, oproti vašemu sportu, že vlastně ty, když seš uh, nejle, na, na nejlepší v Čechách, tak víceméně seš v té světové špičce. Když to u nás je to jakoby to, že když seš nejlepší v Čechách, tak seš předposlední prostě na, na takovýchhle velkých závodech, takže vlastně je to takový jakoby vždycky, když uh, ty český surfaři vyjeli někam jakoby na takový nějaký větší závody a to tak to bylo takový jakoby setkání s tou s tou realitou, s tou jakoby úrovní světovou a většinou to jakoby právě nedopadlo, nedopadlo úplně dobře, takže uh, takže byl to takový jakoby začátek, ale uh, víceméně mě to, mě to chytlo a ten neúspěch, nebo já nevím, jestli se dá říct neúspěch, ale prostě neodradilo mě to spíš naopak. Uh, jsem si řekl, že jo, tohle to chci dělat, chci se tomu věnovat a je potřeba najít nějakou cestu, jak, uh, jak se zlepšovat. Čím je, jako napadá mě jediná, takový jediný důvod, jako že nemáme moře nebo nemáme tolik vodní plochy? Je to ten důvod, proč třeba je to uh, jsme tak dobrý v tom. Tak jasně, určitě je to ten důvod, že? protože když se podíváš třeba, jak to funguje, já nevím, třeba Poláci jsou, jsou výborní v tomhle, v té výchově, té mládeže, tak jako tady fungují, já nevím, hokejové školy, fotbalové školy, kde vlastně ty, ty děti jdou do školy a pak jdou na nějaký trénink hokejový, tak tam jdou prostě k vodě a jdou jezdit. A to tady u nás samozřejmě nemůže fungovat, protože prostě tady ty podmínky na to nejsou. A Další, další věc je samozřejmě, je to, protože je to spojeno s tím cestováním, tak je to i finančně náročný, takže je to taková jakoby jedno s druhým. No. A vidíš tam nějaký posun třeba od doby, kdy si právě se takhle jako s tou realitou střetl, jako v době, kdy jsi jezdil po juniorských závodech, tak ta současnost je teďka momentálně jaká? Tak ta současnost momentálně je super, protože když já jsem vlastně začínal, tak to neexistovaly, uh, jak, jak jsem ti říkal, já jsem začínal na tom Lipně a to, víceméně sám jsem se tak jako to učil a někde, kdo, kdo něco věděl, tak mi řekl, a tak, neexistovala nějaká systematická výchova té mládeže a tak, naopak teďkon uh, ty naš, naši junioři, tak uh, vlastně holky byly první, druhá na mistrovství, na mistrovství světa, vyhrála mistrovství Evropy a tak, takže jakoby začalo to fungovat, je trenér, jsou tam nějaký, nějaký finance, jezdí se na soustředění, jakoby, takže tohle to si myslím, že teďkon, teďkon funguje výborně, ty děti nebo ta mládež je teď v takovém nějakém věku, kdy postupně budou přecházet do té do tý kategorie, takže doufejme, že jim to, že jim to vydrží a že ty, ty úspěchy budou, budou přicházet kde je to nejlepší zázemí na, na Lipně, nebo jak to je vlastně po České republice, jaký jsou podmínky, co se týče těch spotů na windsurfing nejlepší a třeba kde právě už je to nějaký centralizovaný zázemí v rámci federace třeba nebo v nějakých odílů. Jako ono, to, co jsem ti říkal, že, že funguje, tak spíš to jsou jakoby výjezdy na zahraniční soustředění, protože prostě i když jsme malá, i když jsme malá země, tak víceméně každý ten závodník je prostě z jiného konce. Takže těžko, těžko, se hledá uh, nějaký jedno místo, kde by se trénovalo, plus samozřejmě ty podmínky, i když se tam sejdeš na den, tak se tím může stát, nebo většinou to tak je, že většinu toho času ne, nefouká tak, takže většinou jakoby ty soustředění se organizují v zahraničí, protože Uh, prostě ten vítr, ten vítr tady bohužel není a v podstatě jo, když někdo má jet z Ostravy na Nechranice, tak už jako skoro klidně může jet na Gardu, že jo, kde uh, ty podmínky budou na ten trénink mnohem lepší. Už jsme něco zmínili, ty jsi trojnásobný olympionik a... I jsme si povídali vlastně, že se věnuješ té disciplíně, jsi zmínil, je to okruhový windsurfing, a znamená, že jezdíte teda do kolečka, stejně jako jachtaři. Je to windsurfing na olympiádě jako není úplně klasický. Je, to tak? Nebo musel se přizpůsobit vlastně windsurfing jako trochu olympiádějskému programu i v rámci jako pravidel a stylu závodění? Uh, tak jak jsem, jak jsem, říkal, těch disciplín vlastně v tom windsurfingu je spousta a uh, jedna z nich prostě je ta, je, ta, je ta olympijská, nebo ta, která vlastně je, je na té olympiádě. Uh, ono je to těžké, jakoby když Většinou, jako řekneš windsurfing, tak každý si, uh, si, představí, že prostě skočíš na prkno a jezdíš tam a zpátky, jako tady se jezdí na rybníku, na gardě nebo kdekoliv jinde. Uh, tohle to vlastně v rámci toho, aby to bylo nějak, protože jak jsme se bavili, tak vlastně je to sport, jachting, disciplína, windsurfing, takže všechno to trošku jakoby podlíhá tomu, tomu jachtingu, tak vlastně tady je to trošku, trošku změněný v tom, že my jakoby stoupáme proti větru a pak se zase vracíme, vracíme po větru, takže jakoby to je ten, ten okruh, že to není tam tak a zpátky. To, to na... to je vlastně princip, ne? To je princip, no. no ale většinou jezdí jako na bočák, když to takhle řeknu, Ta. tam a zpátky, že se jakoby nepohybuješ v rámci toho větru nahoru a dolů. A teď na té olympiádě musíte zajet tady ten okruh prostě za co nejkratší dobu, nebo jak, jak se to hodnotí časově? Uh, ne, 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 protože vlastně uh, ty podmínky by nikdy nebyly stejný, protože ten vítr není nikdy stejný, takže vlastně je společný start pro všechny ty závodníky mezi uh, mezi lodí a lodí a bojkou a jede se prostě je ta trasa vy, vyznačená bojkama a prostě kdo přijede první je první, kdo přijede druhé je druhé, druhé pátý, desátý a tak. ono to je rozdělení většinou do více dnů, že jo? Je tam ten program celkem náročný. Je to třeba jako v tomhle tom na olympiádě rozdíl oproti jiným závodům nebo to vždycky stejný? A, na té olympiádě je to víceméně vždycky podobný, akorát, akorát vlastně právě kvůli tomu počasí, kvůli tomu, že by třeba nemusel být vítr nebo tak, tak na té olympiádě bývá víc těch rezervních dní, kdy jakoby, když by se nějaký ty rozjíždky neodjeli, tak se může závodit ještě ten další den a další den a tak. A e, co znamená, když nefouká vítr? Teď samozřejmě to myslím tak, že co je minimální vítr? E, pro vás, abyste mohli závodit? Nebo To asi rozhoduje nějaká komise? nebo jaká... To rozhoduje komise. Uh, jedna věc je síla toho větru, a druhá věc je směr toho větru, protože vlastně ta trasa je vyznačená těma bojkama a musí být vždycky, že od, uh, od toho startu musí být přímo proti větru ta návětrná bojka. Mm -hmm. Takže když se ten vítr mění, stáčí, tak vlastně se ta. ta trať nedá postavit, nebo musí to vlastně ty bojky furt převážet a tak. Takže ten vítr musí být z nějakého stálého směru a ta síla je, nemusí být zase až tak silný, jsou to třeba 2 až 3 metry za sekundu, takže... Si vezmete si větší plachty? A právě, že na té olympiádě vlastně všichni mají to vybavení úplně stejný. Takže mají, mají stejnou plachtu, stejný prkno, všechno stejný. A, takže vy, vy, ho jako tam i fasujete, nebo, nebo jako máte předepsaný prostě rozměry a ty si musíte vzít. Ono je to tam, ono je to vlastně tak, že ta, ta třída olympijská je, je vždycky takzvaný one design, takže je to všechno od jednoho výrobce, jeden prostě model, nebo jak to říct, takže vlastně všichni mají úplně to samý. Jedna velikost. Ne, nepřichází tam trošičku potom e, faktor toho, že když seš třeba o 10-15 kg lehčí, větší, menší, tak je to trošku nevýhoda, ne? Nebo? No určitě, tak ty, že jakoby vyšší, vyšší závodníci, jako jsem třeba já, tak jsme, jsme, celkem hubli, protože taková nějaká ideální váha tady na ten komplet byla třeba 70 5 kilo, 3 kilo a tak, takže já jsem musel docela hubnout. Prostě tak to je, no, když jsi malý, tak nemůžeš hrát volejbal. Prostě, tak Jasný. to je v tom sportu a to někdy. je celou sezónu, jo. takhle Prostě jezdíte, je... na, jezdíte na takovýmhle typu prostě celou sezónu to je vždycky a... na ty čtyři roky, na celý to olympijský období vlastně to... daný, na čem se, se pojedete ta olympiády takže, takže prostě třeba, já nevím, když si chceš když fouká dobrý vítr seš někde, já nevím, kam jezdíš na Tenerife, <laughs> tak si vezmeš aby, to, aby jsi měl třeba lepší požitek z toho, tak si vezmeš něco co by fungovalo v rámci toho větru líp nebo vyloženě se držíš toho olympijského? Ne, ne, tak když jakoby si jdu v, v, zajezdit jen tak pro zábavu nebo to, tak samozřejmě mám, mám i další věci, to je, to je jasn, ale bohužel takhle, nebo já nevím, jestli bohužel to je jedno, ale prostě takhle to je, ty pravidla jsou takhle daný, takže jeden komplet na všechny podmínky. Jaká je budoucnost windsurfingu na olympiádě? Uh, tak teď vlastně se uh, z Tokia do Paříže se vlastně změnil tenhle ten, tahle ta výbava, co tam bude, bude se jezdit na, uh, na těch foilech, to je vlastně, kdy to prkno nebo celý ten komplet vlastně letí nad vodou Aha. a v té vodě je jenom takový jakoby letadílko, který, uh, který, to nese. Takže to teď vypadá jako taková, uh, jako taková budoucnost, tak uvidíme. A uh, už na tom předpokládám asi lítáš teda. <laughs> jezdím, jezdím. Bohužel uh, kvůli, tý, kvůli odložený olympiádě tak jsem jakoby ztratil rok, uh, rok toho tréninku proti ostatním, ale, ale už trénu. Uh, ještě bych u toho zůstal, protože jsme ještě neprobrali vlastně tvoje vzpomínky. Ty jsi byl na první olympiádě v Londýně v roce 2012, vlastně pak v Rio a Tokio, tak uh, byl to byl to tvůj sen vyloženě, za kterým jsi šel, když se, když se stal windsurfařem? Dostat se na olympiádu? Ano. A... Uh, asi jo, asi jo, protože uh, když jsem se stal windsurfařem, tak jsem zjistil, že, uh, že i na olympiádě. A určitě jak olympiáda, je to takový, je, je prostě takový jakoby sen nebo meta každého sportovce, že jo? každý se tam chce dostat a když už tam je, tak jí chce vyhrát, to je jasný, ale ne, každý každému se to podaří, to prostě tak je, ale uh, jo, určitě, ale bylo to, já jsem, byl to takový cíl, kterýho jsem chtěl dosáhnout, ale vlastně i, jak se říká, cesta je, cesta je cíl, tak to vlastně celý, všechno vlastně to, co jsem absolvoval, než jsem se tam dostal, ať už na tu první nebo na ty další, tak, tak bylo skvělý a tohle to byla taková jakoby třešnička na dortu, no. Jaká je ta cesta tam ve vašem sportu, jaká je kvalifikace konkrétně? Je tam, musí se že, kvalifikovat ta země a potom ta země tam pošle nějakýho, nějakýho závodníka svého. takže u nás je vlastně vždycky hrozný problém kvalifikovat tu zemi, protože tak ta konkurence je tam poměrně velká, jak už jsme se o tom bavili, tak prostě jakoby obecně ta úroveň toho českého windsurfingu není, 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 úplně tak vysoká, takže vždycky je to jakoby boj o to, o to účastnické místo, no. A my už jsme to trochu nakousli, jaký vlastně národy jsou nejlepší, nebo je to tak jako mix různých, ale jsou nějaký jako velmoci ve windsurfingu? Uh, tak teď vlastně poslední, poslední tři olympiády uh, vyhráli, vyhráli nizozemci, holanděni, takže ty jsou, ty jsou dobrý, jsou to, jsou to přímořský státy, ať už to jsou uh, francouzi, italové, jak už jsem říkal, Polá. To se má Evropa, tak... Hodně, je hodně, to je jako je to, hodně, je, to hlavně Evropa, no. A čím to? to? Uh, jsou to, uh, jsou to asi ty, ty finanční prostředky, protože i většina vlastně velkých závodů je po Evropě a je to vlastně jako když jsi v Evropě, tak uh, víceméně, z té Evropy nemusíš nemusíš nikam cestovat. Celá prostě Jižní Amerika, když uh, chce na velký závody uh, mezi, i na trénink mezi víc lidí a tak, tak prostě musí přijet do té Evropy. Takže jsou to hlavně Evropaně, no. Um pořád mě zajímá vlastně olympiáda. Ty chceš do Paříže? Četl jsem někde, že by si rád? Tak rád bych, <laughs> ale uvidíme, jak, jak už jsem po říkal. Po čtyři tak... to už je docela jako obdivuhodný, jo, takhle dlouho toho vydržet a je to... Ty si zjistuješ dopředu, specifika třeba těch olympijských uh, tratí nebo těch míst prostě, kde uh, ta olympiáda bude, aby si se na to třeba nějak přizpůsobil jezdit do toho místa, nebo je to vůbec zvykem, prostě, že třeba fakt jako čtyři roky někdo je, jezdí prostě na, na ten spot, kde ta olympiáda uh, bude? No určitě, tohle je hrozně důležitý, protože v každém, uh, v každém tom místě, kde se ty závody konají, tak uh, jsou samozřejmě trošku, uh, trošku jiné podmínky toho větru, těch vln a je potřeba to místo co nejlíp znát, takže víceméně to je zase prostě výhoda, že o těch velkých týmů a toho, který už vlastně teď zase začali trénovat v Marseille, kde bude, kde bude vlastně ty jachterské disciplíny pro, pro Paříž. Stejný to bylo v Tokiu, takže vždycky, jakoby, když skončí jedna olympiáda, tak se všichni už přesunou vlastně do toho dějiště nebo toho místa korání tý další, takže určitě ten trénink na tom místě té olympiády je, je hrozně důležitý. Ale jak už jsem říkal, tak zase jakoby pro nás takový ty země, které jsou vždycky jakoby na hraně s tou, s tou, kvalifikací, tak ty se zase jakoby musí hrozně moc připravovat na tu kvalifikaci, takže potom zase... To je asi po celém, po celém Evropě vlastně, nebo po celém světě. No, on je to vždycky jeden nebo dva závody, takže ono to není no. jakoby nějaká série závodů, kde by si sbíral body, takže jakoby ty musíš nějak tak vyvážit tu přípravu na tu kvalifikaci a tu, uh, tu samotnou olympiádu, no. Uh... Myslíš si, že bude windsurfing v LA? 28? Já myslím, že by měl být, že už je to nějak... Mě to, tak... mě to jako já... teďkon vlastně, protože říkáš furt o té Evropě, tak je to v Americe, že jo, tak aby náhodou tam jako, já vím, že tam se snaží ty amici vždycky vecpat nějaký, nějaký své z... hodně populární sporty, tak já samozřejmě držím palce a... my máme vlastně v, i ve hodním slalomu vždycky takovou otázku, že jo, prostě jestli, myslím si, že oba naše sporty patří do těch kategorií ohrožených, tak doufejme, že jo. A... Další podobný sport windsurfingu je kitesurfing. Já hlavně teda se chci zeptat, protože kajtuju. Nebo začal jsem kajtovat. Na, na prkně, na windsurfu jsem musím přiznat, jako něco zkoušel, ale moc mi to nešlo. Tak se nabízí otázka, je uh, windsurfing těžší než kitesurfing? Tak jestli kajt ti jde a windsurf ti tak, <laughs> tak, tak, asi jo. Já jsem byl mladý, hrozně neskušený. Že? Ne, tak je, vlastně co to pro tebe znamená? Jako jezdíš třeba na kajtu, protože vlastně je to hodně podobný princip, téměř stejný, ale jsou to dost odlišní sporty, že? Já jsem jezdil na kajtu takový, když, by, jakoby, když to přišlo do Čech, když byl ten boom a to, tak jsem nějak začal, ale mě nějak tak jakoby furt hrozně vadil ten pocit, jak jsi k tomu by vlastně připoutaný, furt tě to někam táhne. A a hlavně ještě, že jo, v Čech, když jezdíš v Čechách, tak, tak ty podmínky jsou, já jsem jezdil na Lipně, takže buď si tam skončil někde to s drakem ve stromech, anebo si byl v půlce Lipna, přestalo foukat, spadlo ti to a teď si plaval ke břehu a to, takže... A to se ti na, na, na prkně na windsurfu nestane? že skončíš, že skončíš ve stromech. Ne, tak myslím, že ti prostě v půlce v uprostřed přestane foukat a tak to a se ti taky to, může stát. Že? to nebo... se ti může stát, většinou to nějak jakoby dojede, že to prkno vlastně jo. má nějaký výtlak, když to na tom kajtu seš, jakoby ta, ta deska je hrozně maličká, jo? takže to ne, ale to nechci, nechci se toho sportu nějak dotknout, ale... To se vůbec nedotkáš, to je... Ale nějak mě to nechytlo a je to hlavně další jakoby, protože jak jsme se bavili o tom, že máš různý prkna, na kterých můžeš jezdit velikosti, typy a tak, tak by tohle je zase další sport vlastně, který, kdy, protože těch větrných dů, kdy seš u vody a můžeš jít jezdit, vlastně není jakoby tolik, že jo a teď máš spoustu těch hrače a musíš se vlastně rozhodnout, jakoby na čem půjdeš jezdit, že jo? takže mm. uh, je to komplikovanější co se týče, to týče toho materiálu a, a podmínek teď mě napadá, když uh, plánujete soustředění a plánujete ho podle počasí, podle předpovědi, nebo to nejde? Prostě to musíte plánovat asi předpokládám víc do, dopředu, tak je jako ale nejde to. Musíš, musíš, to, jak říkám, musíš to plánovat, protože je to, je spojené vždycky s nějakým cestováním, až to jsou letenky, ubytování a tohle z to všechno. Takže můžeš takový jakoby, soustředění, já nevím, když prostě jedeš na, jedeš na gardu tak, a víš, že tam bude teď dva dní hnusně, tak si řekneš, o, tak to budu dva dní ještě doma, pojedu tam potom, ale, ale jinak 99% soustředění jsou naplánovaný dopředu a jak bude, tak bude, no. Tak já si předpokládám, jezdíte na místa, kde jako většinou fouká, že jo? ale tak stane se, stalo se ti třeba, že jsi jel na soustřední a jednou si nebyl na, na vodě. <laughs> tak většinou mě jezdíme jako na, na dlouhý nebo na delší soustředění, takže ta ta, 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 šance na ten, na ten vítr tam je. Samozřejmě někdy je to lepší, někdy je to horší. Plus, jak jsem říkal, tak vlastně ten vítr zase jakoby nepotřebuješ až tak silnej, prostě ty 2-3 metry třeba jakoby stačí a plus vždycky jsme vozili třeba nějaký kolo, že ho dá se jít do posilky nebo tak, že jakoby, když už se nedá jít na tu vodu nějakou delší dobu, tak, tak se to dá využít nějakým tréninkem, aspoň ty kondičky nebo tak. Dotýkají se vašeho sportu technologie nějaký nový, třeba co se týče konstrukce těch prken nebo těch, těch plachet? Je to jsou tam nějaký novinky. Já vím, že ty jsi vlastně zmínil foil, to samo o sobě tak nějak trošku taková inovace, že jo? protože pro posluchače, kdyby ten foil možná trošku přiblížil, jak to vlastně funguje. Uh, tak je to, je to vlastně hydrofoil, to, uh, to prkno plachta, stěžení vlastně vypadá úplně, úplně nebo uh, stejně, jako, stejně jako na jako, jakýmkoliv jiným windsurfingu, windsurfu, ale uh, pod vodou vlastně potom z toho z toho prkna máš takovou, říká se tomu noha, delší nohu a na té noze je vlastně, vypadá to jako letadlo, takže máš... Kaplouf, nějaká jako kdyby, nebo... No, máš vlastně vepředu jedno křídlo, pak takovou tyčku a vzadu druhý křídlo aha, a když aha. to, když to prkno dosáhne určité rychlosti, tak vlastně ono to začne nést a celý to prkno vlastně letí, letí nad vodou. když se nehoníš zatím se kvalifikovat na olympiádu, jak vlastně funguje tvoje sezóna? Jaký jsou závody, kolik třeba času strávíš na soustředění? E, tak když se nehoním, furt, se, furt se za něčím za něčím tak to, to určitě To Už znáš, tak ve sportu bývá. No. Ale tak dobře, tak vy máte tu kvalifikaci na Olympiádu jako rozloženou do celého do cyklu, nebo jak to je? Jako? Ne, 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 vždycky je to. Rok a dva roky před, před olympiádou, a je to, jak, jak, vždycky jenom jakoby jeden závod ne, nezbírá no. žádný body a tak. Takže vlastně ty musíš v tom jednom závodě podat jakoby ten, ten nejlepší výkon. A jinak my máme mistrovství Evropy, mistrovství světa každý rok plus nějaký závody světového poháru, no. který probíhají od, od jara do podzimu, řekněme, takže přes zimu, přes zimu se trénuje a přes od jara se závodí když, když trénuješ, tak je to po každý trénink, nebo je to radost, nebo jak, jak, k tomu přistupuješ? Protože je to takový jako na první pohled víc free sport, než, než jiný, třeba i vlastně, jak jsi mluvil o tom hokeji, že jo, tak je to, je to, je to je to prostě radost pro tebe, po každý tak po každý samozřejmě ne, ale musí to být radost, Teď to znáš, jinak nemůžeš. No jít na jasně, trénink, já to znám, ale tak <laughs> mě zajímalo, jak to máš ty. <laughs> je, je, uh, není to vždycky radost, že jo, jako když uh, je zima, prší, fouká, nechce se ti a to... Je, uh... Tak v tom okamžiku je to prostě to, že víš, že ten trénink potřebuješ, že prostě potřebuješ odjezdit a uh, Ptám se taky proto, protože mě zajímá, jestli máš nějaký plán tréninkový, uh, po případě, jestli máš tak ten plán, jako co obsahuje, jako 60 minut ježdění, nebo uh, 3 kilometry ježdění, nebo stoupání, svahování, já nevím, jako víš, co, jak to. Podle čeho se vlastně řídí ten trénink? Uh, tak ten trénink se hodně řídí od těch podmínek, které jsou, protože ne všechno můžeš trénovat ve všech podmínkách, plus uh, vždycky. Vždycky vlastně nějak jakoby s, s trenérem nebo s tou skupinou jakoby vyhodnotíš, nebo řekneš si, když to takhle zjednoduším, jakoby, co chceš zlepšit, co jsou ty slabé stránky a na to, na to se zaměříš. Takže samozřejmě, když třeba a potom třeba i hledáš ty podmínky, ve kterých se chceš zlepšit, když ti nejde slabý vítr, tak hledáš místa, kde je slabý vítr třeba s nějakou vlnou specifickou, nebo naopak silný vítr bez vlny a jakoby. Je, je toho dost, na čem se tam dá pracovat, no. To je vlastně super, tak je to takový souboj s, s dvouma živlama, že jo? Voda, vítr. Je, je A to souboj, no, který... ze kterého dost často z toho větru, z těch volen, z toho moře jde, jde strach. Uh, strach, je to pro tebe slovo, který... Uh, co v tobě vyvolává? Je to třeba i ně, něco... Protože pro mě je to vlastně jako dost potřebnej pocit, jo, ten strach, jakože vlastně respekt tý vodě divoký, když jsem před nějakou velkou peřejí, jako člověk musí mít a, a, možná i díky tomu jsem se dostal tam, kam se dostal, tak jestli to máš třeba podobně. Ale určitě to moře, uh, to moře je prostě živel, nebo to moře v kombinaci s tím větrem je prostě živel, kdy vlastně my jezdíme třeba někdy dost jako daleko od toho břehu a tak. Takže e, strach, strach, určitě, určitě, z, určitě z toho mám. Láká tě třeba nějaká výprava, já nevím, teď mě napadá, že Michal Krista jel vlastně solo závod přes Atlantik, tak na, na jachtě teda nebo na... Je to jachta, myslím. Asi jo. Teď <laughs> se nechci nikoho dotknout. Na windsurfu asi těžko, ale třeba právě e, na nějaký plachetnici nebo... To, to, mě asi, to mě asi moc neláká. Já, když si představím, že bych měl být na moři pod mě na nějaký lodi nebo jako to, tak z toho mám asi docela, docela respekt. Takže e, já na tu vodu chodím, chodím rád, mám to rád a to, ale furt je tam, furt prostě jsem suchozemec a tak to, tak to, asi je v pořádku. Suchozemec eh, na windsurfu Karel Lavický. Eh, náš čas už bohužel teda uplynul a eh, díky, že jsi udělal teda ten tvůj drahocený čas a přijel si z Českých Budějovic až sem do Prahy. Eh, díky za krásné povídání. Eh, měj se hezky. Já děkuji za pozvání a všem posluchačům přeju všechno dobrý do nového roku. A od mikrofonu Radiožurnálu Sport se loučí Vávra Hradilek.